som aj toto. Vylez. Aha. Tu je. Počkej za vonu. Áno, zostan tam, zostan tam, že ešte. Vláni si, kurva. Tak ty si dobre jebnutý. Ty si dobre... Počúvaj. Čo s tým, ako mám spraviť, mi povedz. Je! Je! To je kokot! To je kok... Vy ste oba ako kokoti sprostí. Ty pičo! No to není pokud za... To sme my, v tom aute. Prosím? Prosím. Poslouchejte výzev kolegy! Akou ozbrojenou lupeš? Vystupte si z toho vozidla! Oh, čau. No piče, na to chceš utekať? No, čo cíl. Už? Tak tebe jebe, to je smrť. To bola jebička. Penny, ďakujem za 22 mesiacov, šepe. Vítaj späť. Ďakujem. Aha, JJ starý. Je to von nebo ne? Hej, má bochačku v ruce, pičo. Je to von, šerife, tady je, tady je! Tá, to je von! Von, je on, mám tu zbraň, proč míříte na mě, kurva! Okamžite si lahnite na zem. Tak vám jebe, tak to sně poser, ty vole. Tamhle vzadu má zbraň, vy jste kokoti tupí! Tamhle má zbraň! Stoj! To bolo pedečko, ne? Von, ty majto. Umývam sebe. Dobrý deň. Počkej. Šmrdu. Dobre. Prvne to bolo dobre. Rest. Ja mu zomral kamenú notebook. Musím ju vyťaknúť von. Dostal ban, ne? Teraz sa to smeje. Nie, mňa to bíplo. Dôvod banu cheating? Aha. Haló, haló, haló. Sepiak. Haló, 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 haló. Teraz všetko vybuchne. Ty pičo! Ty vole maga! Ty krávo! To som ja, aha, čiet. Tak. To som ja. Kto je v piči, kámo? Tak to je úlet. Před governmentem odpálil tak 20 000 aut, kámo, 20 000 aut! Ty pičo! Co si děláš, prdel? Otevři volký, kurva! Ty vole! Jsem to odřel kvůli tobě, ty kokote! Píčo, mě ty výpady úplně oslepily na chvíli, chápeš? Ha, ti jebe. To tak, keď chodí mimo krajnice. Tí kamionáci tedy boli úlet. To je Juka? To ja to si... Teraz pozrite koľko pedeček nahňalo jeden Emperor starý. Čekujte to. Veľa sa toho nezmenilo. Akože... Čekujte. Ako nehovorím nič. Akože... Teraz pozrite, jak otočí kameru. Čo to sú...
Ty ko... Do kopca si to vybral znova. Počúvaj. Už máte čas? Chvíľočku na nás. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia. Policajný zbor. Veľa šťastia, zdravia. Ó! Pardon. Čo ti jebe? Tak to som neplánoval. Ja som ťa v taxikářom dával. Oho, stali starý hedy. Ty pičo, kam ja akú mieru naposledy normálne ti řekl. Vtipný, že? Že jsem ti na to, že jsem ti s většinou času uprdel, ale jako fakt vtipný, jo? Když si nás odsvotí, tak mu tam normálně rozšlapem hlavu. Ty kokot, my jsme, tu jsme do, někomu prepichli pneumatiky na autě a išli jsme do piče. A Slovačík Denzel mu išiel pomôcť, odtiahnuť ho, čekuj to. Ty kokot! Karma! Do piče. Jaký som nadal zvuk airbagu? Ticho? Do piče. Ja som kokot. Do piče. Ináč poptával sa po vás nejaký... Tým, jak sa jmenoval? Ren. A nechal vám tady krabicu donutu. Ty donuty sú dole ve skladě. Aha. Že prý znáte... To neznám Rena. Že prý znáte jeho ptáka, nebo co říkal. Jaký pták orel? Pták orel? Mhm. Ren. Nespomínám si vůbec, nevím. Okay. Ty donuty jsou však ve skladu, jestli to je to bedna donuty. Nevím, co jste udělala s ptákem, že dnes takovou bednu, ale tak potom... Hej, prostě, ty kamionáci, vole. On ne, že by si smluval, on to vezne v plných chulách, vole. To se zatáčku. Aha. Jepa, ideš! O, je kokot. Jak si to jumpol? Jako... Co? Jo, já mu to vrátím, aspoň. Oj, díře. Zase, oj, díře, kurva ne. Pode mnou. Tak to kamarádko, keď hneď to dostaneš. To si čápr. Na rána, ty vole. Ale mne tady se udialo, ty vole. Tady, come on, nervy, já ti žiju. No, nevíš, stačí, že budu klidu. Buď patří do kuchyně nebo za tyč. A ty seš kanej. To řekl, kdo to řekl? Počkej, prosím tě. Čo ti jebe, to jsem zase já. Si ani pamätám. Fuj ty kokot. Čo ti je? Počúvaj, neotváraj dvere, lebo to je nukleárna zbraň. Senátor príde a ty kokot, to je automaticky, že útok na senátora. Sanitka? Ty vole, ste... Takže mám... Dých. Ty kokot, gadžovci prišli. Ta soskere z more! A to som nehovoril, to som nehovoril do hry. Zdravím. Zdravím. Dobrá noče, ja som nevrátila ID. Takže tu vám ho vrátim. Pani doktorka, vy ste si moje na mňa spomenula, ďakujem. Tak jo, ty je si to. Si sa naschvál nevypýtal, že? No ináč, aby som si mohol vypýtať vaši čin, alebo utekať. Ako... Takéto myšlenie som ešte nevidel. Toto bolo úplne, že... Jak si povedal, že slečna to číslo, tak hneď sa otočila a utekala preč. Nie, nič tam preč, no to ako utekala preč. Utekala, no úplne sa na teba vyjebala. Čo tu ešte máme? Kira Ceka.
niečo z Vagos by som si pozrel, kámo. Nič to nie je také z Vagos. Vagos sú 14? Toto? Hrdí, čisto. Dobre, možno schody. Príjem schody. Jedli dvere. Toto bolo popiči, jak Vice ich vyrobil. Som ready, bridge. Lesky, zidulky, pravo čisto, ľavo čisto. Pome! Človek sa proste prispôsobí. Hej, Hoši, co tady děláte? Ste v klidu? No, jako nemáme benzín, ty vole, takže nemu... tak to je hodně na uno, nechtěl bych, ty vole, za uno, že se tak okretení. To je smůla! Nazdar, ty vole! No, každopádně, hej, rob musí celý čas randu. Traffic 10-11 s Robert Avenue, jedno auto, jedna osoba. Čel tak traffic, to piču. Zdravím, vy jste řidič toho auta? Aha, Lukas. Jo, tak když tak pojďte k tomu autu, prosím vás. Tam je z jak. 79? Je to hodně. Je to hodně. Jsi nějaký bagos? Je takhle, jo, vole. Jde chovat takhle, jo? To si děláš, prdel. Ty krávo, dobrý, brzděte do hajzlu. Jo, ja? Ronald Weasley. Rychlosti mezi 15 a 40. 13? To vlastně trest pokud. Toto? Jsem kokot. Tu? Ten nic kvůli, že nemůžeme. Pravdě se. To jsme... Berte. To sme robili my kasino a ja som tam bol. Dobre, popíte akcia, chalani. Ti jebe, koľko som toho zobral. Ja nenabral ten. Berte, sa. Berte. Dobre, jo. Nejde. Na budúce. Dobre, popíte akcia, chalani. Ti jebe, koľko som toho zobral. Ja nenabral ten stôl, kokosom. To sa... Čo robí? Nie, bolo vykradnuté už. Tam si mal cooldown. Čo to kur... Stůj nebo střelím. Hej. Au ty p***. Už si pijak? Toto bolo dobre. Počkaj, toto bolo dobre. Kamarátko, to som si pískol jak kokot. Ten Jolo Mike, to bola topka. Utekaj. AAAAAAA! Ti jebe. Vidíte real jungle. Vidíte v real jungle. Fatal. Toto je real jungle. O mě někdo sodí. Dělej, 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 dělej. Aha, sorry, o, kdo jste? Vicky, pojď, utěk. Hooligan. No nevypadá ten na... Kokodo, já mám ještě energii. Spike? Že je první modder, ty za celou éru 3-0. Ne. No moje reali, bl***. Tu sú. Vudu, ty. Ty mě. Moje teta na mě do konce života bude dělat. Vudu, ty černá mrtv. Zdrž žubu a pojď se porvat, ty zmrde. Co je, ty píčo? Kam zdráš, vole? Co děláš, zmrde skurvenej? Co děláš? Co děláš, vole, do p***i? Co děláš? Sávry. Aaaa! Oni jdou boxerama. Ty p***i, oni jdou prostě boxerama. Já jsem mal ex manželku. To bylo dobrý čas, no. Ale ona mala ještě předtím z prvého manželstva mala dceru, no a s tou dcerou jsem něco mal. Chápu. A byl jste v té době, vůbec vy jste byli oddaný? S ňou? Ano, ano. Ale akoby iba na úrade, nie v kostole. Chápu.
Ona prišla za, ta mladá za mnou prišla, že stepfather. To chcem riskovať. Som bol so žolom. A to sú... Aha. To je veľa. Počkej, to boli... To boli normálne hráči, ja som si zrejme to... Že im predáme trávu, vieš? Nechcete riskovať. Jedine, že by si ich prešiel, no. Tak skúste, a keby niečo, tak ich prejdem. Poď ďalej. Ty si jemnutý. Ja som vedel, že sú to není miestny, ty ká. Ježiš, oni sa nám vysmiali. Čo ti jebe? To bolo jebaté začiatky RPčka. Ale dobrý to, dobrý. Ja zase čekat. Tu je hnusnej, smrš hlavou jak debil, tak budu hnusnýho potkání. Počkej. Svojí černou prdel tady z toho podniku, prosím tě. Že zatím jediný, co tady přidáváš, tak je tvůj hnusnej smrlavej pot tady. Odér tvýho hnusnýho potpaživo. Slyšel jsi mě, kurva? Co na mě se, vole, co na mě tady kejveš hlavou jak debil? No tak buď to si rozuměl nebo nerozuměl. Dobře, jo, Barney. Dobrý potlesk? Dobře. Přesně. Komu tleskáš, sračku? Já jsem si prdel nedělal.